dnešní době naprosto nepředstavitelné. Trolejbusová trať vedoucí centrem města v souběhu s tratí tramvajovou. Trať z Karlova náměstí až na Orionku v tomto souběhu. V historii to šlo. A tak se dnes můžeme podívat na další z bývalých trolejbusových tratí mezi Karlovým náměstím a zdravotním ústavem, tedy dnešní fakultní nemocnicí Královské Vinohrady. Trať vedla v centru ulicemi Štěpánská, Ječná, Karlovo náměstí a Žitná. Dále po Žitné, respektive Anglické, stoupala k dnešní IP Pavlova a náměstí Míru. No a v ulici Žitná, v úseku mezi ulicemi Štěpánská a ve Smečkách, bylo možné naleznout hned dva pozůstatky trolejbusového provozu. Do srpna 2008 bychom na jednom domě našli rovnou tři pozůstatky po trolejových závěsech a do konce března zde navíc stál původní sloup držící troleje trolejbusové tratě. Dnešní parčík na náměstí Míru objížděla stejnojmenou ulicí a dále pokračovala ulicí Slezskou, kde minula dvojramenou výhybku, jejíž jedno rameno vedlo směrem na Žižkov a druhé o ulici vedle k nově vystavěné vozovně Orionka. Orionka nabízí další unikát. Dochovaly se zde nejenom poměrně pěkné sloupy, ale taky trolejové vedení. Tohle všechno má připomínat poslední trolejbusový spoj v 70. letech. Hned vedle najdeme budovu bývalé tramvajové vozovny Orionka. Ta zprvu sloužila trolejbusům, později tramvajím a dnes je stále v majetku dopravního podniku. Jenže ji dopravní podnik nevyužívá. Trať poté směřovala Benešovskou ulicí, ze které se napojí do Ruské, kde se dostaneme k bývalé zastávce zdravotní ústav, respektive dnešní Volyňská, u fakultní nemocnice Královské Vinohrady. No a na tuto zastávku a její trať se podíváme někdy jindy. Celkem zvláštní, že na této nejjednodušší trati, skoro celá je přímka, najdeme tolik pozůstatků po trolejích. Ale ono se není čemu divit. S celkovou délkou kolem 5 kilometrů se toho muselo dochovat o něco víc. Myslím, že v budoucnu nemůžeme se stejně rozšířeným trolejbusovým provozem tak úplně počítat. Doufám ale, že se brzy nějaký ten plán na trolejbus či elektrobus, aspoň z Želivského, k Vinohradské nemocnici brzy zrealizuje.